Dobrý den, tak můžem. Tak já dělám ilustraci a animovaný film. A tohle už je ukázka z knížky, všechno je to na zahradě, je to Leporello s básničkama Petra Borkovce, který vyšlo jako první titul v nakladatelství Běží liška. Tady to ukazuju proto, že to byla moje asi první úplně nejlepší spolupráce ve vztahu jako nakladatel a výtvarník. Pro mě to do té doby vůbec nebylo normální takhle jako ideálně spolupracovat. A taky to, že se mi fakt hodně líbil ten text, ty básničky toho Petra, je to poezie pro děti. Já vlastně vůbec, jako co dělám, tak je většinou pro děti. A vlastně jsem si i chvílema i říkal, když jsem to dělal, jestli vůbec poezie by se měla ilustrovat, ale jelikož to byla práce, tak jsem si právě potom řekl, že by měla. Jsou to básničky, takový vyprávění dvou malých jako holek sester ze zahrady, no tomu by vám asi řekl víc Petr o těch básničkách. Tohle to je titulní ilustrace, titulní strana toho Leporella a to chci říct, že stačilo to na první pokus udělat. Do té doby mi to třeba v jednom velkém nakladatelství museli vrátit až třeba 6x pod pohrůžkou, že tu knížku vůbec nevydají, protože to není dost líbivý a komerční. Tohle bylo prostě super práce. A tohle to je do časopisu Hrana pro děti, do kterého jsem přispíval, taky ilustracema, ten časopis teď končí. Chtěl jsem říct, že mi to moc líto, že to byla moc dobrá alternativa jako zase oproti většině dětských časopisů. No a toto občas taky spolupracuju s Voala, se značkou Voala, který dělají sešity a tady jsem pro ně dělal sérii balících papírů a různých takových jako dalších doplňků papírových. Vždycky dostanu sešit. No, a tohle to je stará rusalka a to je z projektu, který teďka mě maximálně vytěžuje. Je to asi 25-minutový animovaný film loutkovej, jmenuje se Až po uši v mechu, je to taky pro děti. A je to vlastně klasický loutkový film, na kterým se režijně a autorsky podílím s Bárou Valickou. Já jsem tam výtvarník. A je to vlastně příběh o dvou lesních trncích, takový dva skřídci, který se starají v mechovišti o houby a vůbec tak jako o ten les. A na druhém konci toho lesa jsou zase tyhle ty rusalky, který každý ráno dělají v lesním rádiu takový beatbox, ale jedna z těch rusalek neumí zpívat, ten beatbox si nejde a oni vyhodějí, no a ona si v tom lese schání nějaký další své zaměstnání a tak se její příběh protne s osudem jakoby těch lesních trnků. Tohle je Lady Gaga, taková pracovní. Tý to jde v tom rádiu. Kameru dělá Václav Fronk, oproti právě ilustrování, zase film je jako vysoce kolektivní práce, takže je to zase úplně jiná nálada v tom. Tohle je Josefka, jedna z těch hlavních postav. Chci říct ještě, že to točíme u Honzy Balejeve ve studiu Hafan Film s Pavlou Kubečkovou, to je producentka z nadprodukce, taky nás podpořil fond kinematografie, Hlávkova nadace nebo Umprumka nám dala 2x grant, za to jsme moc rádi, takže můžeme dělat. Dělá nás na tom asi 5 a když to dobře teda dopadne, všechno půjde dobře, tak film by měl být k vidění někdy v létě. Já mám teda jako úplně nejbližší je mi loutka, jako loutkovej film, takže je to, a ten klasický, takže je to právě hodně klasický, ale taky využíváme hodně tam digitální postprodukci. Na tom zase spolupracuje Pepa Lipša, s kterým to děláme. Je to jako dost hezká práce pro nás. Orámovaná samozřejmě, tak to je ta rusalka, co neumí zpívat. A tu mluví Anička Polívková. Anička Polívková to celý vlastně ten voice-over dělá ona. Minulý týden jsme to natočili, trošku jsme se jako pousmáli, že až po uši jí dost, jako dost se jí to týká. Je toho moc. A tohle je Bertík, druhá hlavní postava, druhý lesní trnek a jsou to vlastně fotky z toho filmu. Ale rozhodli jsme se, že ukázky animace budeme ukazovat až o něco později, takže proto jenom takhle fotky. Jsem myslel, že to bude kratší. Tohle to je zase ta rusalka, která neumí zpívat, tak se snaží hrát hříbkům na houby jako na bubínky. Hmm.
Prej mám být žoviální, ale teda... A toto na to volně navazuje, tady se to prolíná. My jsme totiž původně až po uši v mechu napsali jako seriál pro Českou televizi asi před 5 lety, že jsme si mysleli, že tam přijdeme, budeme chtít večerníček natočit a ono to půjde, ale to vůbec absolutně není možný v téhletý instituci. Tak jsme si řekli, že vyčerpáme vlastně tohleto téma, aby už jsme ho mohli odložit knižně, takže by mělo vyjít v nakladatelství Kant u Karla Kedlického. Tohle je teda zatím první knížka, na který pracujeme, měla by vyjít někdy po novém roce, kde vlastně všechny ty příběhy o Bertíkové Josefce budou prostě napsaný v knížce a tohle to bude příběh o Hejkalovi zase. No, zase jako tohle to je, musím taky si to jako dost vychválit nebo pochválit tu spolupráci právě s tímhle nakladatelstvím, protože dobře se nám pracuje, tak je tam velká volnost. Jak jsem říkal, já jsem to předtím moc jako nezažil, takže právě jsem tady za to vděčný a díky tomu jako ta práce potom jako je fakt příjemná, protože vedle vlastně tvorby toho celého animovaného filmu, kde prostě se to musí všechno hlídat, je ta ilustrace taková jako fakt trochu někde až odpočinek. No. Co bych ještě... No a zároveň teda, protože ta zahrada se docela hezky jako chytla, tak připravujeme s nakladatelstvím Běží liška další knížku, takový velký builderbuch, to píšeme s Janou Šrámkovou a jmenuje se to Kubatuba Tatubán, teď jsme na to dostali od Šaška z nadace stipendium, takže na tom děláme, je to takový fantasy pohádka z pražského metra. Tady to je Tatubán, vládce metra, děkuju.